Já budu mít pastel. What? Kam je zmizelo? Omega, někde tady je prasa. Prasa. Ty prasáku. Hej. Hej. To jsem vážně tak levej. Pojď. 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 Jsem killer. Jsem killer. Jsem killer. Tady to bude dobrá planina potom jako na bydlení. No zatím budu bydlet takhle jakoby venku. Jo. Tak, oh my god. To co se tady nespawnovalo. Jo. Tady to bych chtěl ještě upít. Hele. Tybo. Jo, tady si. Ty je jedna. Ne, posledná. Já to můžu. Aha. Peč se, masíčko, peč. Ale jako vážně, já bych ty praska chtěl vážně testovat ve velkém. Protože mě se tyhle masíčka váž líbí. Škoda, že prasiči, nebo jak se tomu řekne, to nejím i v realitě. Kvůli tomu, že takový. Někde tam vidím zombíka. Čus mora. Vymasa to. Ty voze, tu běhám a mě to vůbec neubírá hangrabar. Dobrý. No co si, teda, to není úplně nejlepší. Jak si ty masa skonzumovat? Je. Ovce. Ty dostáš, no. Je. To jak jsem zabil. Nevím. Momentálně jdem na... ale už mám ty 3 vlny. Už mám 3. Ona se zrovna tady spavne. To je moc pěkný, se raduju, že už mám ty 3 vlny, že si můžu udělat postavu, ona se to zrovna spavne. Pat, uděj se. Ještě to stihneš, kámo. Fuj, už jsem tak, že to nestihl. Mně se zdá, že těm uhlím plýtvám. Hele, už mám 3 ty. To je dobrý. Že budu si teda odebrat ty levlíky. A na krompáč můžu dát teda 3 věci. Okay. Pokud jsem to dobře pochopil, tak pokud mu Ford 3, tak už se mi budou od té 3 přidávat více těch. Jo. Budu těžit dvojnásobek z těch surovin, jako jsou diamanty, uhlí, redstone. Pokud se v budoucnu budu chtít udělat farmu na obilí, tak to taky skvěle funguje. Ale jenom na ty velký.
What? Aha, to asi nemám mít na krompáči, že? Ale jedno, kolik ještě zbývá? To je dobrý. Víte, 42 uhlí, oh yeah. Takže vlastně, jakkoliv najdu uhlí, vytěžím od tím krompáčem, ale postaráno o uhlí docela na dlouhou dobu. Protože proč? Protože já nevím. Já už můžu zkonzumovat své bravní maso. Víte co? Asi nevíte. Oh. What? Počkat. Jestli ten trikapotátor spustil. Oh yeah. Akorát. Jasně. Já musím těžit sekerou. Abych měl ten trikapotátor spuštěný. Ouch. Hle. Oh yeah. Nejrychlejší kácení stromů na světě. Tolik surovin najednou. To je tučný. Oh yeah. Tady mám tohle, a tady mám 21. To mi možná bude stačit. Nevím. Oh. Že by mi to zbylo. Tady někdo neumí počítat. A tím někdo myslím sebe. Ouch. Je to vyšlo akorát. Okay. Teďkon by stačil si vzít. Teďkon trochu budu čítat, protože já bych je vážně chtěl. Maky, já jsem debil. Vezmu jenom jednu. Oh no. Já toto budu muset rozdělit na více dílů. Sakra. Natáčím 21 minut. Nevadí. Mám si tu dvě. Jedno, druhé, třetí, čtvrté, páté, šesté, sedmé, osmé, hele, malý, deváté, sakra. 10. asi. OK, máme tu 10 prasat. A nekoliv, že by to byly prasata. Jas prase. Oč. OK.
tady to bych měl asi pěstovat tady někde u vody. Jo. OK. Hele. Vyrostl nám bambus. Oh je. Rozrůstá se nám vesnice. Omega enďák. Zkusíme Endermana. A nevím. Já budu zkusit. Doufám, že bude někde na povrchu. Aspoň. Tedy. Doufám. Out. Ty vole, já jsem hlak. Schválně, ta metoda funguje. Se mu nebudu dívat do očí. Au, tak nic. Hajdla, cípni. Au. Hajdla, nechtě. To je creeper. OK, takže na enďáka ještě nemám zkušenost. Jakkoliv beru toto. Pobírám. Ty vole, moje levely. So fuč. Ty hojzle, kde jsi? Ty creeple skurvená. What the fuck? Dokud jsem tady, tak se bezpečí. Creeple. Zasranej. What the fuck? Oh, tady jsi. Creeple. Oh yeah. Moje XP. Enderperla. No. Joj. Vy jste ale zlí. Jste zlí. Vy mi nedáte Enderperlu. Povedal jsem Endermana, což je dobrý. Takže už vím, že na něco aspoň mám. A tady bych to asi tak nějak zapích. No takhle. Udělal jsem si farmu na prasata, sice čítelně, ale mám. A tady se mi už rozrůstá mrkev. A ty sugarcane, no ty vole, to je dobrý. Sice nevím, na co ten sugarcane potřebuji. Hele, já v budoucnu zjistíme. Možná se v budoucnu můžu ujat i koláče. To je po dlouhý době, asi po 2 měsících, co hraju Minecraft na easy, normál nebo hard. Já jsem totiž normálně moc nehrál jako na ten. Oh yeah! La. Moje první věc, co udělám do dalšího dílu, je, si odeberu jeden level a enchantuju si meč. Fire aspect. Protože mě nebaví už ty prasata. Pak opékat. Takže za 10 minut, teda za 10 sekund dokončím. Takže já se s váma loučím a u dalšího dílu